Letošní královéhradecký městský ples, který se uskutečnil v kongresovém centru Aldis v Hradci Králové, se nesl v duchu 150. výročí bitvy u Hradce Králové. V úvodu netradičního plesu pozdravil návštěvníky primátor města Zdeněk Fink a atmosféru v sále příjemně odlehčil. Doufám, že se budete příjemně bavit, že se budeme společně příjemně bavit, že si ten dnešní ples pěkně užijeme. Původně jsem myslel, že na jeho závěr tady uspořádáme takový malý ohňostroj, ale protože už jeden malý ohňostroj byl letos, tak jsme ho z programu vypustili. Příjemný večer. Po titul ples císaře Františka Josefa I. už před samotným zahájením sliboval, že návštěvníky této společenské akce vrátí o 150 let zpátky, a tak se i stalo. Krásné uniformy, šaty i tance z doby Františka Josefa I. To všechno bylo k vidění v Hradeckém kongresovém centru. A o zábavu nebyla nouze. Své si přidal i herec Václav Vidra. Chtěl bych vás varovat, že pokud by mě náhodou dnes večer tlačila bota, tatínek vám vyhlásí válku. Návštěvníkům zahrála například Hradecká filharmonie a řada dalších muzikantů a zábava končila v Hradeckém Aldisu až hodně po půlnoci.